Úspora ceny za elektrickou energii. Nejlepší způsob je snížit spotřebu elektrické energie. Pokud snížíme spotřebu elektrické energie, sníží se nám položka za množství. Když si to propočítáme, tak můžeme zjistit, že z celkové ceny 16 132 korun položka za množství činí asi v tomto konkrétním případě, činí 13 418 korun za rok, což je přibližně 83%. Položka paušálních plateb z celkový částky zná, že 2714 z 16 132 korun je přibližně 17%. Takže pokud my snížíme elektrickou energii například o 10%, projeví se nám to v celkové ceně jenom 8,3%, protože samozřejmě jsou tam nějaké paušální platby. Tady je potřeba pozor na rozdíl mezi s tou cenou za 1 MWh, to je cena bez fixu, a průměrnou cenou včetně těch paušálních fixních plateb 5377 Kč za MWh. Tak tuto průměrnou cenu například můžeme použít, když nějak přerozdělíme spotřebu nebo rozdělíme nějak náklady, ale pokud třeba počítáme úsporná opatření a neměníme velikost jističe a tak dále, tak musíme počítat s tou cenou bez fixu, což třeba pro ten konkrétní případ je 4473 Kč za 1 MWh. Jak jsem říkal, ten podíl, ta množstevní složka tvoří 83% celkové ceny, takže pokud my snížíme tu spotřebu, tak skutečně se to tam projeví poměrně dobře. Další možnost je změnit dodavatele, obchodníka. Když změníme obchodníka, tak se nám to může projevit na složkách jednak samozřejmě za odběrné místo 79 korun, že třeba nemusí, může mít víc nebo míň, a pak se nám to projeví v položce silové elektrické energie. V těchto dvou položkách se nám projeví vlastně změna toho obchodníka. Když si to propočítáme mezi sebou, tak z té celkové částky 16 132 korun pro ten konkrétní případ, ta složka, která přísluší tomu obchodníkovi, obchod, je 42%, a ostatní složky tvoří 58%. Takže to je pro ten konkrétní případ, ale obecně bychom mohli říct pro ty domácnosti, tam to vychází přibližně tak, že 50% z té celkové ceny tvoří cena toho obchodníka a 50% jsou ty ostatní ceny, ty regulované ceny, na které nemůžeme mít vliv změnou toho obchodu. Na to je potřeba pozor, když za námi přijde nějaký obchodník a bude nám slibovat, že nám změní cenu elektrické energie třeba o 10%, svoji cenu, kterou dodává, tak ve skutečnosti vlastně tu cenu změní o půlku, o 5%. Jo, takže pozor na to, když vám nějaký obchodník nabízí nějakou cenu, tak se musíte ptát, jestli je to ta cena silová a kolik se zaplatí za odběrné místo, protože samozřejmě pokud říká slevu jenom z těchto položek, tak na celkový částce se to projeví v podstatě menším způsobem, v podstatě půlkou. Další možnost je změnit jistič. My když změníme ten jistič, znamená, že to je tato položka, se platí každý měsíc. Ta změna toho jističe této položce u těch distribučních sazeb D02 a tak dále moc velký vliv nemá, takže v případě, kdyby jsme ten jistič změnili na třeba 20 ampér, tak by to pokleslo třeba na 80 korun, nebo nevím přesně by jsme to našli v té vyhlášce. Dále by se nám to mohlo teoreticky projevit v těch položkách podpory toho výkupu, protože samozřejmě ta podpora výkupu je postavená, nebo ten výpočet je postavený na to, jak se využívá, aby se preferovalo vlastně využití toho rezervovaného příkonu. My si pro ten konkrétní případ, my samozřejmě u toho maloodběru pro ty domácnosti se to neprojeví, protože tam máme malou spotřebu, ale u podnikatelů by se to prostě projevilo.
A my jsme schopní si spočítat vlastně pro ten konkrétní odběr si můžeme spočítat vlastně hraniční hodnoty, od kdy se to bude počítat podle toho paušálu měsíčně a od kdy se to počítá přes množství. Takže pokud bychom si to chtěli spočítat ty hraniční hodnoty, já to označím hvězdičkou tu poušku, když jsme tam chtěli spočítat ty hranice, takže pokud chceme spočítat vlastně velik pro danou spotřebu velikost toho jističe, od kdy se to bude počítat tím jiným způsobem, tak si vezmeme vlastně tu naši spotřebu 250 kW za měsíc, to znamená, že 0,25 krát ten poplatek 495 Kč a podělíme to součinem počet fází krát vlastně ten poplatek za 1 ampéru 15,07 za měsíc, 15,07. Když to vypočteme, dostaneme přibližně 2,7 ampéry. Takže v případě, kdybychom měli hlavní jistič 2,7 ampér a měli spotřebu 250 kW za měsíc, tak už bychom to počítali přes tu podporu přes ten paušál, což většinou vychází v konkrétních případech, to může být výhodnější, ale v reálném případě pro domácnost nemůžeme mít hlavní jistič 2,7 ampér. Tam musíme z hlediska selektivity, jištění a tak dále mít minimální jistič pro tu domácnost aspoň 20 ampér, aby jsme odjistili zásuvkový okruh, který má 20 ampér. V krajním případě může mít třeba jenom 16 ampér a pak ty zásuvky jistit 10 ampérami. Ale pod tyto hodnoty už prostě nemůžeme jít. Dále si taky samozřejmě můžeme spočítat pro konkrétní jistič 25 ampér, kolik bychom museli odebrat energie, aby se to zase počítalo přes ten paušál, aby to jistič bylo dobře využit. Takže to spočítáme tak, že vezmeme si poplatek za měsíc, znamená, že 3x 25 ampér krát ta položka 15,07 a podělíme to tou cenou za 1 MWh 495 a vyjde nám spotřeba 2,4 MWh za měsíc. To je roční spotřeba asi 28 MWh. To je obrovská spotřeba, kterou může mít třeba nějaký podnikatel, když má nějakou výrobu. A v okamžiku, pokud by ta spotřeba byla větší měsíční, kdyby měl hlavní jistič 25 ampér a měl by tu hlavní měl by spotřebu větší spotřebu jak 2,4 MW za měsíc, pak by se to počítalo přes ten paušál, pak by ten jistič byl dobře využit, ten rezervovaný příkon, a bylo by to pro něho výhodné. Ale jak říkám, pro tu domácnost se tady do té položky prostě nepřeklopíme. Další možnost je změnit distribuční sazbu. Tak například, teďka se pohybujeme, ten výpočet je závisí na tom, jakou sazbu máme, kam chceme přejít. Řekněme, udělám tady jeden příklad výpočtu, kdybychom chtěli změnit, porovnat jednotarifní sazbu D01D a D02D. Kdybychom si zvolili pro ten konkrétní odběr sazbu D01D, to je sazba, která je vhodná pro nějakou menší spotřebu, tak se nám to projeví v těch položkách pouze platbě za jistič. Pro tu sazbu D01D se platí 41 korun za měsíc. A pak by se to projevilo v platbě za distribuci, kde u té distribuce by se platilo při sazbě D01D by se platilo 2011,78 Kč za megawatt hodinu. Takže samozřejmě ty sazby pro nižší a vyšší spotřebu jsou sestaveny tak, že když máme pro tu sazbu vhodnou pro tu nižší spotřebu, tak máme menší paušál a dražší elektřinu, dražší za to množství, a zase když máme větší spotřebu, tak máme dražší paušál a levnější platbu za to množství. Ostatní položky se nám nezmění, ještě teoreticky by se mohl by se změnit cena toho obchodníka, ale většinou ten obchodník má stejné ceny, pro tady ty položky má většinou stejné ceny, takže konkrétně ten produkt pre-produkt klasik, ty ceny, svoje ceny, obchodnické ceny má stejný. Na ostatních položkách se to neprojeví. Když tam započítám tyto položky,
Takže kdybychom změnili sazbu, změna sazby, tak kdybychom to propočítali pro tu sazbu D01D, tak tam by vycházel ten měsíční paušál dohromady včetně DPH 150 korun za měsíc. A platba množstevní by vycházela 5032 korun za měsíc. Úkolem je teďka zjistit, kde je ta hraniční hodnota spotřeby, od kdy se nám vyplatí ta sazba D01D nebo ta sazba D02D. Je to obyčejná jedna rovnice, o jiné neznámé. Na jedné straně si dáme třeba měsíční plat za měsíc, takže v případě té sazby D01D to máme 150 korun zaplatíme za měsíc plus naše neznámé množství X, tady je plus, neznámé množství X krát 5032 se musí rovnat tomu měsíčnímu paušálu té sazby D02D, což je 226, plus to neznámé množství X krát poplatek 4473 korun. Takže z této rovnice si můžeme vyjádřit X. X se bude rovnat 226 minus 150 děleno 5032 minus 4473 a když to spočítáme, vyjde nám to 0,136 MWh za měsíc, což je 1,6 MWh za rok. Takže v okamžiku, kdyby jsme třeba u této konkrétní spotřeby, kdyby nám poklesla spotřeba a měli bychom spotřebu měsíčně pouze 136 kWh, roční spotřebu 1,6, kdyby nám to pokleslo na půlku, ta spotřeba, tak pak už by stálo za to zvažovat, jestli by nebyla výhodnější ta sazba D01D. U těch mnohem větší účinnost má okamžik přejít třeba nějakou dvoutretní sazbu. Okamžiku, když máme doma třeba nějaké akumulační spotřeby, třeba ohřev elektrického boileru, ohříváme vodu, takže my můžeme použít potom dvoutretní sazbu a využít vlastně pásmo nízkého tarifu, kde je levnější proud pro ohřev ty teplý užitkový vody. Ten výpočet už je potom složitější, pak už je lepší použít nějaký kalkulátor. Na internetu je spoustu kalkulaček, například je kalkulačka i na stránkách energetického regulačního úřadu, kde když si dosadíte konkrétní hodnoty, spočítá vám to cenu elektrické energie. No a poslední možnost, jak ušetřit, je instalovat si doma fotovoltaickou elektrárnu a pak část té spotřeby krýt z té fotovoltaické elektrárny. Pozor na to, v současnosti podle té vyhlášky ERU, některé, když máme doma fotovoltaickou elektrárnu, tak některé sazby elektrické energie nemůžeme využít. Jsou to ty sazby třeba C01D, pak nemůžeme využít, nebo D01D. Děkuji za pozornost.